Vítám vás u funkční 10-minutové dechové meditace, která nám umožní se ještě více uvolnit, vyčistit mysl, lépe usnout a zkvalitnit náš spánek. Můžeme si pohodlně lehnout, nasadit sluchátka, udělat si pohodlí a zavřít oči, protože právě začínáme. Pojďte naposledy zkontrolovat svoji pozici, uvědomit si, jestli nám v ní je příjemně, a pak už se můžeme jenom nechat vést mým hlasem a rytmem dechu s hudbou v pozadí. Pojďme navnímat náš nádech i výdech. Jenom se soustřeďme, jak vzduch proudí dovnitř a ven. Dovnitř a ven. Možná můžeme začít dýchat pouze nosem. Jemněji, tišeji, pomaleji. Nádech a výdech. Jenom si uvědomujeme, kde všude se vzduch dotýká v nosních dutinách našich tkání při nádechu a při výdechu. Nádech a výdech. Nádech potichu pomalu a výdech jemně. Nádech a výdech. Jemný nádech a dlouhý výdech. Nádech a tichý výdech nosem. Nádech a výdech. Pojďme další nádech poslat hluboko do břicha. Pojďme si představit balonek uvnitř našeho břicha, který s nádechem nafukujeme a on se zvětšuje. Můžeme vnímat, že s nádechem cítíme, jak balonek tlačí uvnitř břicha do všech stran. Nádech a výdech. Nádech, balonek se zvětšuje, břicho se rozšiřuje, a výdech, balonek se zmenšuje, vyfukuje. Nádech do břicha a výdech, břicho se zmenšuje. Nádech, povšimněme si, jak se břicho zvětšuje a rozšiřuje dopředu, možná i do stran, a výdech. Nádech do břicha jemně a výdech pomalu dlouze. Nádech a výdech. Nádech a povšimněme si, že možná i bedra se nám mírně hýbou, a výdech. Nádech do břicha, břicho se rozšiřuje do všech stran, a výdech dlouze pomalu. Nádech potichu do břicha a výdech. Nádech. Pokud chcete, tak můžete si položit jednu nebo obě ruce na břicho a ještě lépe pozorovat, jak se při nádechu břicho rozšiřuje do všech stran, jak se zvětšuje, a při výdechu, jak se zmenšuje.
a jenom sledovat vlastní dech a jeho dráhu. Jenom si být vědom, kam až náš nádech proudí a výdech. Tělo se uvolňuje. Nádech do břicha, břicho se zvětšuje a výdech. Naše tělo i mysl se uvolňuje. Nádech a výdech. Tělo se uvolňuje. Nádech do břicha pomalu potichu a výdech. Přichází uvolnění. Nádech a výdech. Nádech potichu do břicha, výdech, břicho se zmenšuje. Nádech a s výdechem vydechuju i veškerý napětí a stres. Nádech a s výdechem se uvolňuju. Nádech a výdech. Nádech nosem pomalu a dlouhý uvolňující výdech. Nádech a výdech. Možná si můžeme povšimnout, že naše mysl výrazněji nebo méně výrazněji zpomalila. Že tok myšlenek se možná zastavuje. Že i tělo v tuhle chvíli začíná být těžší a těžší. Jak kdyby se svět kolem nás i uvnitř nás začal krok za krokem, výdech po výdechu zpomalovat a zpomalovat. A při dalším výdechu můžeme vnímat ještě hlubší uvolnění. A při nádechu, jak se naše mysl utišuje. Nádech a výdech. Nádech do břicha, vnímáme, jak se břicho rozšiřuje do všech stran a výdech dlouhý, jemný, tichý. Nádech a výdech. Nádech a s výdechem vydechujeme zbytky, poslední zbytky napětí. A s dalším výdechem se ještě víc uvolňujeme. Nádech a dlouhý výdech. Nádech a s dalším výdechem si můžeme povšimnout, že už se naše mysl možná úplně zastavuje a my jsme čím dál víc připravení odevzdat se hlubokému a kvalitnímu spánku. Dobrou noc.